Vítejte u dalšího Děláme radost Alby. Nastal čas, kdy už všichni budeme jenom spěchat po ulicích, možná, že sedět u počítače a vybírat dárky, ale hlavně potom chodit s tady těma rolema, podle toho, který budete chtít, a říkat, mám všechno, stihnu to zabalit? No, to je otázka, ale my si dneska ukážeme, jak to pěkně zabalit, aby jsme všechny tady ty věci, které najdete i u Alby, mohli zužitkovat. A protože já nejsem dostatečný kreativec, který to umí, tak jsem si pozvala hosta, který vám to ukáže. Tak dobrý den, já jsem Lenka. Na Instagramu vedu profil Zabav dítě, kde máme různé typy na tvoření a dneska si ukážeme, jak zabalit nejrůznější typy dárků. Začneme touhle lištičkou. Tak. Napřed si naměříme dostatečné množství papíru. Střihneme. Kontrolujeme, jestli nám papír bude stačit. Bude. Lištičku vyndáme. Tak a utvoříme si takový pytlík. Tady přehneme, abychom to měli hezký. A zalepíme. Tak naměříme si spodek pytlíku, aby se nám tam lištička vešla. Zohneme. Tak, tady ještě přilepíme, jinak se vám to bude otvírat. Teď dáváme ke středu. Jednu stranu ke středu. A druhou. Tady dáme kousek přes polovinu. Druhou stranu taky. A můžeme přilepit. Sáček otevřeme, vložíme lištičku. Tak a můžeme si to trochu zkrátit, když se nám to takhle vydařilo dlouhý. A už jenom přehneme takhle směrem k sobě, alespoň na dvakrát. A schováme to ošklivý zastřižení. Tak a lištičku máme schovanou. Další je svíčka Heart and Home. Důležitý je správné naměření, takže musí být do poloviny a tady taky alespoň do poloviny. Že se nám nestalo, že nám nevystačí. Tak. Jinak tady.
překontrolujeme. A super, tak máme takhle a začneme stříhat. Stříháme hezky až k té věci kulatý, kterou máme. Kolem dokola. Tak, když to máme celé nastříhané, tak začneme překlápět. Jedna, dva, takhle do středu všechny ty ústřižky. Jeden po druhém. A přichytíme. Zatížíme si a stejně uděláme druhou stranu. Zase nastříhat až k té svíčce. Ještě tady. A opět překlápíme do středu. Tak, přichytíme. A toto byl spodek. Tady se nám vršek trochu rozdělal, jak jsme se jenom přichytili. Tak. A máme hotovo. Další dárek máme ponožtičky. Tak zase vyměříme, nám tady zbyl papír, tak to dáme do tohohle, zkontrolujeme, že nám to vyjde. A tady se střihneme. Když máme papíru moc, tak je to taky na škodu, protože pak se to mačka a nebalí dobře. Tak, ponožky si dám na stranu a zabalím ten balíček. Začnu ho balit bez těch ponožek. Vychytíme. Tak, tady zohneme růžky pravého úhlu. Se přehneme na dvakrát, aby se schovaly ty nerovnosti. Přelepíme a strčíme. Tak. A teď už jenom zase na dvakrát přehneme. Tak, a máme ponožtičky. Zkusíme zabalit netradičně lahev vína. Nezalekněte se, vypadá to zpočátku složitě, ale opravdu vůbec není. Naměříme si papír. Dáme si ho do trojúhelníku a vyměříme velikost toho vína. Ještě to trošičku zdáme níž. Tak, takhle myslím, že to bude super. Tak, zohneme. A stříháme.
tady zkusme co nejpřesněji, tady nepůjde moc schovat ty nerovnosti. Tak, ještě z druhé strany. Takže máme takhle. Teď z jedné strany složíme harmoniku. Tak. A budeme skládat až do toho středu, tady do špičky. Jak uděláte velké záhyby, je na vás. Budou drobnější, tak to bude určitě hezčí, ale o to je to preciznější práce. Poslední. Máme harmoniku a zabalíme se tady do tohoto vína. Přiložíme k tomu a už jen ovázat mašlí. A mašli si zkusíme tady vyrobit. Vezmeme si kus tuhy a tady si naměříme. Jsme to mohli zavázat. Tak, omotáme kolem jednoho prstu kolem ukazováčku, pak jdeme kolem prostředníčku, znovu kolem ukazováčku, kolem prostředníčku a tak bude mašle dvojitá. A zabalíme dolů. A teď si dát pozor, odkud ta mašle, odkud tenhle ten cancourek vychází, tak jdeme proti němu. Táhneme hezky dolů a už jen sundat z těch prstů, teď jsem si to moc utáhla. Upravíme a máme mašličku a ještě když ji chceme přivázat, tak si tam šoupneme. Provázek. Máme. Tak. A na to víno. Ideálně, když je někdo poblíž a tady vám to podrží, pomůže vám. Přihneme přebytky a můžeme tady zmenšit tu mašličku. A máme hotovo, dárek pro tátu je zabalený. Dále tu máme knížku z kouzelného čtení, která má takhle zakulacené rohy. Tak ani té se nemusíme bát. Opět si odměříme papír.
přihneme. Tak. Kontrolu děláme, ustřihneme. A opět si z toho knížku vyndám a složím si to bez ní. Přichytíme. Zase složíme do pravého úhlu. Tady taky. A na dvakrát přehneme. Tady nám vykoukne to bílý a schováme ho. A teď ten malej fígl, tu knížku si tam ustrčíme takhle. Tím pádem ty kulatý rohy už máme vyřešený, už jsou schovaný a teď to tady můžeme opět přehnout, hezky na dvakrát, jednou. Jednou. Po druhý. Tak. A máme hotovo. Hrneček zabalíme do pytlíčku. Tak. Zase je důležité si to správně odměřit. Tak. Ještě kousek. Vyhneme. Zkontrolujeme a naměříme druhou stranu. Sporek bude stačit sem a vršek ustřihneme. Tak. A teď jednoduše vytvoříme pytlík. Ano, tady si to dáme k tomu středu. Taky si to hezky přehneme a zajistíme. Ideálně nahoře, uprostřed a dole. Dole. Teď si naměříme spodek toho sáčku, aby se tam ten hrneček hezky posadil. Zohneme. A ohýbáme hezky ke středu. Tak se nám to rozlepilo. Tak ke středu. Druhou stranu stejně. A teď půjdeme kousek přes ten prostředek. A na druhé straně taky tak. A když nám tady takhle trošičku přečnívá, to můžeme zohnout, aby to bylo, vypadalo krásně. A přichytíme.
otevřeme sáček. Vložíme hrneček. A zase si to hezky na dvakrát přeložíme. Čím výš to máte, tím se vám to spíš nezmačká, než když to budete zahýbat až úplně k tomu hrnečku. Takže klidně takto. A máme to. Poslední tu máme oblíbenou hru Karak. Je to sice krabice, což je snadný a všichni určitě umíte, ale my si ji zkusíme zabalit trochu jinak. Důležité je opět odměření. Tady potřebujeme přesně na tu krabici. Přesně na krabici a její bok. Odstřihneme. A teď tady nám to vyjde přesně, jinak si tady dole zkontrolovat, že nám to vyjde do půlky krabice a vršek by měl vyjít přes půlku. Tak, dáme si to do středu zhruba a zohejbáme jeden bok až k té krabici. Tady si to uhladíme, chytíme spodek, vršek můžeme rovnou přehnout, zahladit a přichytíme. Když si to přichytíte tady dole, tak tam ta izolepa vůbec nebude vidět. Teď vezmeme druhou stranu. Tak, jedna. Tady zase zahladíme. A vršek rovnou dáme přes. Tak, tady nám vzniká taková kapsa. Zase si to přichytíme až dole. A vezmeme zase tu první stranu. Přichytíme dole. A druhá strana. Tady už je jedno, kde to přichytíme, protože tady už to neschováme. Tak zabalíme spodek, buď tak, jak jste zvyklí, klidně takhle, jestli balíte takhle, anebo můžete ke středu, tak jako se to dělá u toho pytlíčku. Ke středu, tady schováme. Přehneme a zalepíme. Tak a tady nám vznikla taková kapsa, do které můžete dát buď přáníčko, anebo obálku, třeba s penězma na rozšíření. Tak první mašličku jsme si tady ukázali na vínu a ještě tu mám pro vás další tip na mašličku. Ta je z balícího papíru. Nastříháte si proužky balícího papíru. Dlouhý, tak, aby když si je spojíte takhle do kruhu, tak abyste si tak odhadem, takhle velká ta mašle bude, aby se vám prostě hodila na ten dárek. Třeba sem už by byla moc velká. Tak, začnete si to lepit do kruhu. Slepíme a takhle. Tak všechny ty pruhy si slepíme takhle do osmiček.
A my máme 4 ty největší pruhy. A když budete chtít mít tu mašličku bohatší, tak si jich tam můžete dát víc. Teď tady máme ty osmičky a vždycky si je spojíme takhle do kříže. Je tu druhou. A teď ty dva kříže spojíme k sobě přes sebe. Na to dáme menší proužky. Opět je spojíme do kruhu a do osmiček. Vyměření je na vás, nezáleží úplně na centimetr přesně, aby byla jak ty spodní, tak ty vrchní pruhy. Zase je dáme přes sebe. Tak, tady posadíme do středu. A poslední nejkratší proužek dáme jenom do kuličky. A posadíme na střed. A máme hotovo. Můžeme připevnit na dáreček. Tak. Pak tu máme ještě takovouhle mašli, která se skvěle hodí na tu naší svíčku. Ta stačí rozlepit a přilepíme ji na střed. A jestli máte doma třeba tujky nebo skořici, tak si můžete ozdobit takhle přírodninou. Třeba tenhle náš hrneček. A teď už stačí dárky jenom podepsat. Ještě mám takovej tip. Třeba tady máme tu Albi knížku, která by mohla být pro nějakýho prcka, ten, který neumí číst, tak na to můžete nalepit fotky dětí, který si pak pod stromečkem sami svůj dárek poznají. Jsme si tu ukázali několik typů na zabalení dárků, veškerý sortiment, jak jmenovky, přáníčka najdete v Albi a pokud se na takové balení i přesto necítíte, tak v Albi najdete i takovou skvělou tašku, do které můžete vložit třeba hrneček a nebo krabici, do které se vejde ten plyšák. Já doufám, že jste načerpali dostatek inspirace a že teď už víte, že to jde jednoduše, že to není žádný velký umění a že to prostě vypadá krásně. Dali jsme vám dostatek času na to, abyste se to naučili, jestli ne, tak si to můžete pouštět pořád dokola. No a když ne, pořád je tu ještě hezká taška, do které se to dá umístit, anebo krabička. Mějte se krásně, přeju hezký Vánoce, odebírejte nás a uvidíme se velmi brzy. Ahoj.